Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. V létě v době dovolených vás chci inspirovat k tomu, abyste se vydali za svými touhami a sny, i kdyby to na začátku mělo spoustě lidem připadat jako nesmysl. První takový člověk, který inspiruje, je dnešní host. Pavel Gross je potápěč, vynálezce, konstruktér ponorek a jeden z prvních lidí na světě, kteří strávili několik dní pod vodou. Je také jedním z prvních akvanautů. Zajímal mě jeho pohled na život, jeho vzpomínky na časy, kdy se všechno teprve objevovalo a potápěl se s podomácku vyrobenými přístroji. Zajímalo mě, jak to, že to všechno přežil. A taky mě zajímalo, jaký je jeho pohled na kauzu ponorky Titan, která měla klesnout k vraku Titaniku, ale nakonec se v moři zničila. Co si o tom myslí Čecho-Švýcar a vynálezce Pavel Gross, konstruktér ponorek? Pavel Gross, konstruktér ponorek a akvanaut. Vítám tě na Houseboatu, ahoj. Ahoj. Prosím, co to znamená akvanaut? No, tak akvanaut je vlastně takovej dvojník nebo dvojče slova astronaut. Je to troška podle mýho názoru novější výraz. Astronauti jako začali možná dřív než ty, dokonce jistě než ty akvanauti. No a ten společný jako význam je ten, že jsou to vlastně takový cestovatelé nebo plavci v nějakém prostředí, který nám je cizí, který nám je, není dáno vývojem. To je ten vesmír, kde plave ten astronaut víceméně v tom vzduchoprázdnu. A potom jsou to ty mořské masy, kde, když třeba se potápí člověk v oceánu, tak v podstatě je ta masa toho prostředí tak velká, že ten pocit v podstatě je úplně stejný. To je vlastně výborný, že v kosmu je stav bez tíže pod vodou. Když no, to správně, je takový falešný tak stav jako bez tíže, protože to je ta tíže pořád je. My cítíme i naše vnitřnosti furt tahne gravitace, ale je to stav bez tíže, který vymyslel už Archimedes. To je, že naše váha je vlastně kompenzovaná tím tlakem. A to se samozřejmě, a tady je zase ta příbuznost astronauta, akvanauta, nebo řekněme tedy potápěče, že ty astronauti se dneska cvičejí, aby na činnosti ve stavu bez tíže pod vodou. Takže na to jsou teď obrovský podvodní laboratoře, kde plně vybavený astronaut s tím astronautickým skafandrem. Oni ho navěsí na něj spousty olova všude, protože je hrozně lehkej. A on vlastně cvičí všechny ty úkony pod vodou. Například, když budu na nějaký na ISS něco vrtat, tak já začnu tlačit na vrtačku, ale já sám půjdu pryč, takže nic nevyvrtám. A to jsou takové věci, na to jsou pak udělátka, že se třeba musím někde podržet a to všechno vyžaduje trénink. A to se dělá ve vodě, kde vlastně je to samé. Tam, kdybych chtěl vrtat, tak se vzdálím od toho předmětu. No a ještě bych řekl k tomu tohleto, ty astronauti a akvanauti mají to společný, že většinou v tom prostředí jsou delší dobu. Tím se ten akvanaut odlišuje od normálního potápěče i fyziologicky, protože ten, to médium, který dejchají strašně dlouho a člověk nezasvěcený by řekl, no tak když potápěč musí dělat dekompresi, to znamená ten pomalej výstup, aby se mu nic nestalo, no tak ten akvanaut by musel pak dělat třeba měsíc. Ale to není pravda, protože v podstatě při té dekompresní nemoci jde o to, že se sytí tkáně nějakým inertním plynem, dejme tomu u vzduchu tím dusíkem. No a tady je jedno štěstí, který máme, to sycení má svůj konec. Jednou jsme nasycený. A pak už je to jedno, jestli jsme pod vodou 3 dny nebo 3 neděle. Protože víc už se sytit nemůžeme. To znamená, když nějaký akvanaut chce být více dní nebo dejme tomu týdny pod vodou, tak si se nasytí na nějakou dobu, udělá si svoji dekompresi, stejně jako kdyby jí dělal po 3 hodinách, ale
ten dekompresní čas vzhledem k jeho pobytu se nesmírně relativně zkracuje. Toto je jako důležitá věc, že s tím tělem, když je jako pod vodou, se prostě něco děje. Jsou to změny, které při prudkém výstupu na hladinu můžou být i fatální. Já jsem viděl výstavu tvých udělátek, když jsi začal zkoušet se potápět pod vodu a tam byla jako dýchací automatika z krému na boty. No, nebylo to z krému na boty, ale bylo to taky takhle. Byla to plechovka od krému na boty. To je... Nebyla, ale jako zbaslený to tady bylo. Jo. A to jsi už v té době věděl to všechno, co se s tvým tělem děje? No, samozřejmě, že ne. To v tom právě bylo jednak to dobrodružství. Cože jsi to přežil? No tak tady se živej důkaz. Ne, jak to je, to si tuhle otázku kladu taky. A já jsem jako přežil víc věcí. Takže já považuji za malý zázrak, že tady spolu sedíme. A nebylo to snad tím, že bych byl, to, jak se říká, adrenalin junkie, to znamená nějaký závislák na výlivech adrenalinu. Já to ani nehledám. Já spíš byl takovej neléčitelný romantik vždycky. A já, když mi rafne nějaká idea, která uspokojí moji romantickou žílu, tak já potom, to je nějaký způsob sebeobrany toho, abych to provedl, tak úplně vytěsním ty různé námitky, jako že by to mohlo být nebezpečné nebo takhle. No, čím se a úplně zákonitě dostávám do průseru tedy. Ale já to vím, moje žena to ví, ale ona už se s tím nějak jako smířila a jako asi si zvykla na to, že vždycky to nějak zvládnu, nebo že mám to štěstí, že to vždycky nějak vyjde. No. A to je úžasný. Já se ti dívám jako upřímně do očí a vidím, jak ty tvoje oči se úplně jako rozsvítily v okamžiku, kdy jsme se dotkli toho dobrodružství a najednou tam ta cesta je prostě jako nekonečná, tam je kosmos. Prostě. Jo, to, no tak asi jo, no tak my jsme všichni takhle, jo. Někdo to má víc, někdo míň, to je logický. A o tobě ani nemluvě. To je prostě hodnej těch, že jsi mi to takhle vrátil. Ale musím říct, že prostě to potápění se to jako na divoko, jako bez toho, že by člověk pořádně znal, jak se právě saturuje tělo inertním plynem, no. Jak by měl vystoupat, co se s ním děje, to mně přijde jako opravdu jako neskutečný hazard. Ale to my jsme teda Bohudík nevěděli. Jo. A taky vím, že Bohudík, byla tam nějaká kauzička, že jste se potápěli někde tady v lomu, a ty se sotva vynořil už jako v mátohách a někdo tě vytáhl. Tak v lomech už to bylo s tím kyslíkem, protože moje potápěčské začátky byly s čistým kyslíkem a čistý kyslík je jako pod tlakem vlastně toxický, že jo. A to je závislý na době pobytu a hloubce. No a já jsem tohleto samozřejmě tak jako troška věděl, ale jako dost málo, že jo, na dnešní poměry. A ještě jsem byl tak jako troška, já jsem v té době byl študák, že jo, tak v té hlavě takového postpuberťáka se honí všecko možné, ještě mimo toho potápění. A jako byl jsem takovej jako hodně nezodpovědný, když to vidím z dnešního hlediska. No a já jsem třeba dokázal horko těžko sehnat flašku na potápění, takovou asi 2litrovku, někde v nemocnici a takhle. A já byl tak blbej s odpuštěním, že jsem ani ji nevypláhl. Já vůbec nevěděl, co v ní předtím bylo. No a samozřejmě, on tam byl možná ten rajský plyn. Rajský plyn nebo něco takového. V každém případě mě se udělalo strašně blbě pod vodou. A ještě navíc jsem u toho lomu byl sám. Vůbec už jenom to, že si člověk postaví dechací přístroj na základě nějakých kusích informací doma v kuchyni, abych to tak řekl, a pak, když je hotovej, tak ho dá do proutěného košíčku a autobusem odjede k nejbližšímu lomu, o kterém jsem ani nevěděl, nikdy jsem tam nebyl, já jsem o něm slyšel. Postavil jsem si tam stan a byl jsem tam sám. Sám jsem se tam ten přístroj zkoušel. To je úplně na hlavu z dnešního legiska. Jo.
Takže my jsme opravdu byli a dost mých přátel, jako to nepřežil. Fakt umřeli lidi kolem tebe. Já to, když teďka se peru s tím, jak žijeme v takové té korektní době, tak někoho to jako navádí, abych řekl, prosím, ale hlavně to nikdo takhle nedělejte a neskoušejte, je to nebezpečné, ale já myslím, sebe nevidím, že bys to hlediska, jako. Z dnešního hlediska tohleto takový kantorství, jako někomu no. říkat, je jednak blbost, protože ty lidi si stejně udělají, co chtějí, zejména ty mladí, no, možná dokonce budou mít ještě opačnou reakci, jako, že to udělají, jak se říká, přesto. A za druhý, já už jsem to taky si absolvoval, tohleto kantorství, že jsem se zvednutým prstem něco to a pak jsem na to přestal. Já jsem se sám cítil blbě, protože jsem si říkal, Ježíš Maria, já tady je snažím nějak usměrnit. Holt musí mít taky trošku štěstí a já jim to tedy řeknu, ale nebudu na to nějak tlačit takhle. Za to ti děkuju, já si to zkusím zapsat do hlavy, protože já jsem učitelský, já to mám v genech, tak nebo jak, já furt každému radím, nebo prostě ale, i ty moje rozhovory jsou ne, to, že chci jako poslat nějakou zprávu do světa a já to, vadí mě to na mě, snažím se to. No tak vždycky jako, to říkám, mě to taky vadí na mě, no a taky do toho občas kloučím. Jo, děkuju, prostě, děkuju, když se mě to nechá. To je takový, jako, a možná, že to je ten takový put sebeuplatnění, že člověk se snaží tu svoji životní zkušenost dát na ty další, ale ono to je takhle. Proč my máme takový s odpuštěním průsery s tou civilizací tady? To je jenom proto, že vždycky ta poučená generace vždycky vymře. Jo? No a pak ty noví už zase nic neví a začne to znova, ten průsob. To jo, ale ještě do toho teda musím vnést důležitou věc, podle mě, kterou napsala Jiřina Šiklová, socioložka, do knížky Vyhoštěná smrt. Kde říkala vždycky na otázku, nebo zabývala se tím, proč mladí neposlouchají staré. A říkala, no protože dřív to bylo tak, že když někdo dožil pokročilého věku, tak musel něco výjimečného umět, vědět, pochopit. Jo. Ale dnes už je medicína tak daleko, že do velmi pokročilého věku dožije i kretén. Přesně tak. To je pravda. No ty, na druhé straně někde jsem slyšel, asi to bude pravda, že ta medicína je hrozně důležitá jako pro nás. Já třeba jsem produkt medicíny a vědy, protože kdyby jí nebylo, tak už tady nesedím. Ale já si myslím, že ta nevýhoda tohohle toho, je to vlastně humanistická idea pomáhat těm druhým, aby přežili, že ta nevýhoda toho je, že my vlastně ničíme genetiku. Jo. Protože ty, který by už vlastně umřeli, ty třeba ještě mají potomky, nebo oni ten gen dávají dál. A to asi bude pravda, já nechci v tomhle tom se vystavovat nějaké kritice, ale slyšel jsem to. To je, je to i, má to i svoji vnitřní logiku. To je veliký téma, já samozřejmě tomu, asi jako každý toto budu velmi zastávat do okamžiku, než onemocní kdokoliv z mých blízkých. Přesně tak, a teď jsme u toho, s kým se nedá prostě nic dělat, jo. S kým se nedá. Na toto téma vždycky vedu debaty s Atapanou, Mislavem Zeleným, který velmi uznává, já prožil čeho část života v Jižní Americe mezi Indiány, a on právě říká, Indiáni jsou všichni zdraví. Protože ti nemocní umřou. No, to... Tak tam je důležité, to není, protože by měli jako tolik lepší životosprávu, no, byli tak blízko té přírodě. Ne, prostě kdo onemocní umře. No, Spartani házeli ty špatný ze skály, no. Jestli se nemejlím. Pojďme zpátky. Nám to vačko jako posunulo už hodně. Ty jsi byl jeden z prvních na světě, kdo se skutečně stal akvanautem, kdo byl jako dlouho, dokoliv jako... pod vodou. Řekni k tomu něco, já vím, že to pro tebe už asi musí být jako milionkrát zpívaná písnička, ale na koncertě člověk chce ty vždycky otáčet z různých stran, že jo, tato písnička, ale já jsem tedy, my jsme byli jako zem třetí na světě po Američanech a po Američani byli první, Francouzi s Kustovem byli druhý a my jsme byli třetí tedy, který se tímhle tématem zabývali, i když jako samozřejmě ne tak fundovaně jako tyhle ty státy, ale já osobně mám rekord, můžeš vždycky najít i v detailu, jo. Já mám třeba rekord v tom, že jsem byl druhý na světě po Robertu Stenutovi, který byl pod vodou sám. A dokonce jsem byl sice druhý a byl jsem tam 3 dny a on byl jenom 24 hodin.
ale hlouběji zase. Takže vlastně se v tom, že jsem strávil tam ten čas sám, mám takovou malou prioritu tam. Co jsi tam dělal? No tak jo, byl plně vytížený. To člověk, to je jako s tím jachtingem, vždycky se ptají, když někdo jede kolem světa sám, jako na plachetnici, co tam celý ten čas dělá. Ten je od rána do večera vytížený táháním lan a navigací a vařením a spravováním průšvihu. No tak já jsem tam v podstatě chodil jenom spát a relaxovat. To je velký jako taková almara, tak tam opravdu nebo malej stán. Takže já skutečně žil pod tou vodou. Jo. Tam se chodilo, já nemohl se vynořit, to by byl průšvih. No a ještě jsem tam prováděl takový program pro ty oceanografy, takže jednak mi tam chodil doktor kontrolovat všechny moje životní funkce, odbírat krev, brát EKG a podobně. A za druhý jsme tam dělali určitý pozorování kolem a tak dále. Takže já byl plně vytížený a ono to je vyčerpávající. Jo? Jako voda vyčerpává, to víme všichni. Že jo? I když se člověk v ní jako moc nehejbá, tak i po potápění člověk je unavený. No a takže já byl jenom vždycky rád, když jsem vlez dovnitř, osušil jsem se, což byl eskamotérský kus, protože to musí člověk dát v určitých fázích toho převlíkání a tak kolena v bradě a takovýhle věci. Takže já jsem skutečně byl rád, když jsem si potom vlez do toho spacího pytle a vzal jsem si knížku a mohl jsem si číst, nebo jsem maloval, nebo jsem psal poznámky si a takhle. Bál ses tam někdy něčeho? Vyloženě bát ne. Ne. Já myslím, že ne. Já jsem už v té době pod tou vodou jako měl svý napotápěno, ale jako měl jsem takový jako někdy nepříjemný pocity, večer si člověk najednou uvědomí, seš tady sám, úplně je tma kolem, seš cizím prostředí, tak někdy člověk jako je takový jako troška smutnější, abych to tak řekl. Nebo má takovou, jak bych řekl, biorytmickou hloubku. Jo? Ta bednička, no, ve které jsi byl pod tou vodou, je fakt jako malinkatá. A ty jsi tedy trávil den tím, že jsi jako nějakou dobu byl normálně venku ve vodě? Jo. Jako... Třikrát denně jsem chodil na procházky. Jo. A pak se vrátil zase do bedničky. Do bedničky, tak. Ale tam, no. Já to, když se na to ptám, ne, že bych útočil jako na tvoji statečnost, ale že si myslím, že jako... To tady není, já se nepovažuji za žádného. To nechám, ať posoudí jako každý sám. Už jenom poté, co jsi tady teďka všechno řekl. Jako... Já jsem spíš cvok, který vždycky do toho přijde jako slepej gousnem. Jo. No já jsem chtěl říct, že si myslím, že jako spousta lidí, když bych jim jenom řekl, že do té bedničky mají vlézt na suchu a být tam 2 hodiny, že by řekli jako nikdy. Až, bych no to, abych řekl, tam, a... kdybych tak si vemu knížku, to strávím 5 hodin tam klidně. Strávil jsi tam 72 hodin, 3 dny. Ale... jako je to tedy zvláštní pocit pod tou vodou, protože když člověk třeba se potápí na hodinu, na 2 s tím přístrojem, tak to je něco jiného, ale potřeba, když už tam člověk je, já nevím, 5 hodin, 10 hodin, tak si najednou uvědomí, že začne si to prostředí uvědomovat. Začne si uvědomovat, tak už jsem tady trocha doma a ty nahoře se začínají jako vzdalovat, ty, co jsou na hladině. Ty jako se adaptuješ úplně na jiný modus, abych tak řekl. Mě to jako napadlo, možná to je blbost, ale se mě s tím vyhodíš. Jak se mluví o osídlování měsíce, že Elon Musk a ostatní, napadlo tě někdy takhle, že by se jako osídlilo moze? No tak to ani nenapadlo mě, to je známá věc. A dneska jako už zase tak moderní není, ale v těch letech takový ty euforie technokratický, to byly ty 60. léta, kdy se lítalo už pomalu do vesmíru a tak zašly ty akvanauti. Tam už byly tyhle ty ideje, jakože by se mohlo moře osídlit, s kým pak začal Kusto, že jo, protože ono to je velice atraktivní a Kusto byl jako člověk, který se té atraktivity
neštítil, jo. To ne. Já myslím k tomu, že úplně jinak na to koukám já, který jsem prostě potápěč, tak vždycky tam jsem pod tou vodou prostě hodinu, někdy hodinu a půl a tím to hasne. Ale opravdu ve chvíli, kdy ty jsi tam prostě strávil 3 dny a říkáš, že se člověk ocitne jako v jiným přemýšlení, začne, tak z toho osidlování asi jako nahlédl úplně jinak, než to vidí člověk, který čte článek. No tak se... já k tomu osidlování bych možná dodal tohleto. My dneska, jak Elon Musk teďkom má ty jeho ideje s tím osídlením Marsu a teďkom se skutečně začíná pracovat na určitém osidlování měsíce, což je velice reálný a taky pragmatický, protože měsíc je jako zdrojem různých lahod pro průmysl a takhle. Ale například ten Mars, jo, to já považuji za stavu dnešní techniky za v podstatě hloupost, protože já nevím přesně, ale 2/3 této země koule, když člověk letí letadlem někam na dálnej východ, tak vidí pod sebou úplně neosídlenou země kouli. To je absolutně mrtvá zem. A když tedy budu chtít něco osídlovat, tak budu osídlovat, bylo logicky, abych osídloval tu neobsazenou mrtvou zem, ty pouště a tak. Tam mám zaprvé vzduch k dechání, to na Marsu nemám. To je průšvih, tam musím chodit v nějakém skafandru a to není život. Že? A za druhý, na té zemi už můžu tu poušť zúrodňovat, to na Marsu taky v podstatě nejde. Že? Takže na Mars jo, výzkum jo, ale osidlování za stavu dnešní techniky ne, protože až budeme mít tu techniku, co mají UFO, že jo, antigravitační pohon, cestování červíma dírama a takhle, kdy tam budeme z několika vteřina, to až pak, jo, pak to bude mít smysl, protože pak tam můžeme nacpat hory materiálu ze Země. Na druhé straně, my jsme bohužel, já to musím troška zkritizovat, takovej druh tvorstva, že mám pocit, až zničíme Země kouli, tak se přesuneme na Mars a až zničíme Mars, tak se přesuneme dál. Uh-huh. Takhle, jo. Uh-huh. Mám takový nepříjemný pocit, že by to mohlo jít tímhle směrem. Tohle je velká otázka dneška. Vlastně každý živočich, to není z mé hlavy, pak jsem se na to ptal různých zoologů a biologů, prostě funguje tak, že se expanduje, rozmnožuje a až se vyžere potravní řetězce, tak je na úbytku. Tak jako kobylky, ty se sami zničejí. Krysy, cokoliv jiný, ale i jako šimpanzi, jakýkoliv jiný zvíře. A otázka je, jestli my lidi jsme úplně stejní, jenom to doprovodíme předváděním Shakespeareových her a vytvořením vysoké technologie. Ano, teď si kap a nebo ne, no. Hřebíček na hlavičku. Já jsem skromný člověk. Já vždycky říkal, já jsem jenom druh zvířete, který je napadený inteligencí. Jo? Ale já mám pocit, že je to pravda. Celý ty humanistický ideje, který my máme, to jsou takový těšínský jablíčka. To je proto, aby jsme se nemohli koukat na ty svý hrozný činy. My máme nějaký ideál humanistický, ale na druhé straně ten humanismus je vlastně druh rasismu. Pakliže se na to dívám z hlediska zvířecího světa, tak my vlastně se povyšujeme, my jsme jako král, který se sám korunoval na pána otvorstva. Ale my nesmíme zapomenout, že my jsme sice získali to racionální myšlení jako v takové zhuštěné formě proti jiným zvířatům, ale my jsme v podstatě spousty vlastností, které mají zvířata, ztratili. A dokonce je to tak hrozný, že my jsme ztratili i vlastnosti, o kterých ani nevíme. My nevíme, co jsme ztratili. Já jsem znám zvířata, já jsem měl třeba pejska a takhle. My třeba jim upíráme, existují takový lidi, zejména často ve vědeckých kruzích, který zvířatům upírají i emoce. To je holej nesmysl.
já všichni známe, že zvířata se bojí a že mají radost. Je vítal třeba pes, když jsem přišel domů po nějakým pracovním procesu. Ten mi vítal, ten byl tak vzrušený, že vždycky jsem musel mezi tím napít. Já jsem seděl na schodech, takhle jsem si sedl na schod, on mi vždycky vítal, skákal na mě, pak se šel rychle vzrušením napít a zase přišel. Já jsem říkal mej ženě, prosím tě, takhle kdyby ty si mi vítala, skákala na mě, když přijdu domů radostí. Přinesla Irvou něco napití. My nemůžeme těm zvířatům upírat emoce. A my s nima zacházíme strašným způsobem v těch fabrikách na smrt, že jo. To je, já viděl ukázky a od té doby skoro nejím kuřat. Jaký je z toho východisko? Žádný. Já to nechci odsuzovat, to je to, ten vývoj lidí nebo lidstva má vlastní dynamiku, ke kterými nemáme co říct. Opravdu nemáme co říct. To je čistá logika, ten vývoj. To je čistá logika. Sice tak komplikovaná a komplexní, že my nejsme schopni ji pochopit. A když do ní budeme dělat zásahy, jako se dělají, že jo, různýma těma ideálama, třeba ta zelená vlna a takhle. To jsou zásahy, které často končí jako šlapáním slona v porcelán. Jako pořád ještě tak jako ve skrytu duše věřím, že můžou ty zásahy přinést jako něco dobrého. A neovlivní tu železnou dynamiku toho vývoje. Možná malinko, ale jestli se podaří ty zásahy, tak jsou součástí systému. Ty jsou součástí té dynamiky, o které mluvím. To není náhoda, ty zásahy. A určitě bych se ale bránil tomu, aby to jako nespustilo nihilismus, že tak je to ne, stejně to nesmí, ten systém to by byl sám, konec, to, máš, to by byl náš konec. Já taky to říkám jako příspěvek na téma a kdybych se řídil podle svých pesimistických prognóz, tak už spáchám preventivní sebevraždu. To je, jsi už řekl, že jsi nevylečitelný romantik, ale hrozný skeptik. Napadený inteligencí a napadený zvíře inteligencí, ano. A pesimista a skeptik. Ano, ale optimistický skeptik. Pokračuj, to rozumě, to mě zajímá. To povede k hrozným nejistotám, k nejednoznačnostem, k chaosu. Z toho se bojím. My odevzdáme svou inteligenci robotům a zbyde nám jenom naše blbost. Co ti brání udělat tu preventivní sebevraždu? Jsme na nejlepší cestě si budovat takový umělej svět. Chtěl bys vidět Titanic? To je pro dnešek vše, mějte se krásně. Přeji vám inspirativní léto a těším se, že se brzy sejdeme i u mě na bonusovém kanálu na Hero Hero, konkrétně na adrese herohero.co/Petr Horký. Ahoj, mějte se krásně. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.